dělení číslem 7, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte činitele, které jsou větší než 3 a zároveň menší než 8, vybarvěte žlutě. Vybarvujte pouze čísla v rámečcích. Budu nejdříve počítat, ale já si tady označím tohle slovo činitele, protože abych to nepřehlédl, až budu Vypracovat druhou část toho úkolu. Takže, které číslo vynásobím sedmi, abych dostal výsledek 7. Vím, že mi pomůže dělení. Násobení pomůže dělení, když to vydělím odzadu. Sedm děleno sedmi rovná se jedna, čili jedničku, když vynásobím sedmi, dostanu výsledek 7. Jednou krát sedm rovná se sedm. Pokračuji pořádku. Které číslo vynásobím 7, abych dostal výsledek 42. 42 děleno 7 rovná se. Aha, 6, protože 6 krát 7 rovná se 42. Ještě druhý řádek, které číslo vynásobím 7, abych dostal výsledek 14. Pomůže mi dělení 14 děleno 7 rovná se 2. 2 krát 7 rovná se 14. Tak které číslo, abych dostal 49, vynásobím 7. 49 děleno 7 rovná se 7, protože 7 x 7 rovná se 49. Tak, tohle by pro ukázku stačilo a teďka činitele. Činitel. Je, patří to k násobení nebo k dělení? Činitel, činitel, součin. Aha, tak to patří k násobení. Ale pozor, tam jsem říkal dvakrát. Činitel, činitel. Čili tam jsou dva činitele, takže tady ještě si musím přečít. Vybarvěte pouze čísla v rámečcích. Čili činitele, ty první. První činitele. Takže budu zajímat o tenhle ten a o tenhle ten sloupeček. A teďka větší než 3 a zároveň menší než 8. Mám tady něco takového? Tady to není větší než 3, to je menší, ale tohle a tohle by tam nějak mohlo patřit. Rychlá kontrola, jo, dobrý. Takže fajn, pozor na ty činitelé, jenom ty v rámečku, ty, které nejsou v rámečku, nevybarvovat,